Halo? No, prosím. Dobrý večer. No, dobrý večer. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny. Do toho robota. O kom mluvíte? Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny. Do toho robota. Do jakého robota? Váš manžel hraje automaty? Kdo jste vy vůbec, co? Moje jméno je Jolanda. No a Nehraju ze sebe nějaká gáčovka. No a co, vy jste jako nějaká praštěná, nebo co? Váš manžel hraje automaty? No, Tady ty zlodějové, co mají ty automaty. Můj manžel je... No, Váš manžel hraje automaty? Vy jste nějaká, tak odkud voláte, nebo co? Ano, já se za to nestydím. No ale za to se Ale ze nestydíte, straček můžete vytáhnout se, ale gáčové ne. Ale koho mám vytáhnout? Jaj, bože můj. Tady ty zlodějové, co mají ty automaty. Pane bože. No jaký automaty? Tady v žádném případě to nejde, vy jste asi nikde mimo, paní. Váš manžel hraje automaty? Ne, to není normální. No v žádném případě, my jsme tady na vesnici. To není normální. No, tak vy jste asi úplně nikde mimo, já se s váma nebudu o tom bavit, Ano, já se za to nestydím, ale ze straček můžete vytáhnout se. A za co Byla se jste zaražená, nebo pán může být zaražený. Ale za co se nestydíte? Byla jste zaražená, nebo pán může být zaražený, ale gáčové ne. Teď mě řekněte, prosím vás, když mě voláte, na mýho manžela telefon, můj manžel je v důchodu, a co vy máte s ním společného? Řekněte mi, co vy s ním máte společného. Pane bože! No, pane bože. Tak mě nespínkejte. No, vy jste asi nikde mimo, Ukažte svoje světlo. Já žádný světlo nikam ukazovat nebudu, ale řekněte mě, jak vy ho můžete znát, jak jste se vůbec jak jste se vůbec k němu dokopala na jeho číslo telefonu. Jaj, bože můj. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny. Jaká dcera moje? Jaká moje dcera? Řekněte mi jméno. Ať ti žehná Bůh. Bylo to hodně zakázané. Řekněte mi mojí dcery jméno, která vám tady ubližuje, nebo co? Žijeme zuby do huby. Za totalitě bylo to zakázané. No, řekněte mi mojí dcery jméno, která vám ubližuje. Řekněte mi to jméno. Jak se jmenuje? Jaj, bože můj. No, bože můj, tak vy řekněte její dcero, její jméno, který vám ubližuje. Řekněte mi mojí dcery jméno. A potom se budeme bavit dál. Abyste cítili tu teplotu ve vašich silách, ve vašich žilách. Řekněte mě mojí